moje reuma. Moje záhada. Moje, totiž můj isklář. Moje astma. Jo, moje kuziloka. Já už nemůžu. Tak co? Tak co? Nic? Tak je. Ne, no, přestaň. Přestaň, my tě necháme živýho. Všechno ti splním. Jo, všecko na světě. Jen už přestaň. Přestaň. Tak myslíte, že napravíte, co jste provedli? Ne? Tak.